Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. No teď vás vítám nadšeně na začátku tohoto videa, kde bych se s vámi rád podělil o ty své nejlepší nápady, triky a věci ke studiu angličtiny doma. Řeknu vám, co já sám rád dělám, co mi pomáhá a budu vás se snažit inspirovat k tomu, abyste mohli ten čas, který teďka všichni máme a musíme být zavření doma, což není zrovna skvělý, tak abychom se na to zkusili podívat té lepší stránky a využít to třeba k vylepšení angličtiny. Takže pokud přemýšlíte nad tím, jak vylepšit angličtinu doma, tak v tomhle videu mám pro vás ty své nejlepší a vyzkoušené triky. Připravený? Tak pojďme na to! No a čím jiným bych mohl náš výčet začít, než tou nejpopulárnější aplikací na výuku jazyku na celém světě. Ano, máte pravdu, určitě ji znáte, jmenuje se Duolingo, ale přece jenom, kdyby někdo neznal nebo ještě nedal šanci, tak Duolingo jednoznačně doporučuji jako jedničku. Na Duolingu se mi moc líbí, že je zcela zadarmo a je to podle mě to nejlepší na začátek pro úplný začátečníky nebo mírně pokročilý. Je to krásně graficky zpracovaný a postupně se tam učíte slovíčka a fráze z těch nejdůležitějších a nejzákladnějších oblastí, jako se nevím, barvy, čísla, zvířata, cestování, nakupování. Moc se mi líbí, že Duolingo vám každý den připomíná, že máte studovat. Že kdybyste nestudovali s Duolingem, tak vám pořád něco říká, hej, angličtina, pojď, studuj. Máte tam takovou zelenou sovičku, je to váš osobní trenér. A na začátku je taky vstupní test, takže pokud je ta vaše úroveň už o trošku vyšší, tak to můžete zkusit. Určitě to není aplikace pro velmi pokročilé, ale spíš fakt začátečníky, mírně pokročilí, možná maximálně středně pokročilí. Strašně se mi líbí, že tam tu angličtinu vidíte, slyšíte, překládáte z češtiny do angličtiny, z angličtiny do češtiny, zároveň je tam poslech, takže vás to trénuje, co slyšíte a zároveň do toho musíte mluvit. Ta schopnost rozeznat to, co říkáte, není úplně ideální, ale úžasný je, že vás to nutí mluvit, že vlastně si zvykáte mluvit nahlas. Je celkem dost lidí, kteří Duolingo kritizují z různých důvodů a v něčem mají pravdu. V jedné věci, které určitě mají pravdu, je, že Duolingo samo o sobě vás anglicky nenaučí. Ale podle mě pořád platí, že to je úžasný pomocník při té cestě k angličtině. Takže jestli jste Duolingo ještě neskoušeli, nebo jste na něj brzy zanevřeli, nedali jste mu šanci, tak určitě doporučuji. Já sám ho mám moc rád a není určitě náhoda, že to je ta nejpopulárnější aplikace na celém světě. Takže ještě jednou Duolingo jednoznačně doporučuji a pozor, je docela návykové. Můj druhý tip, jak si zlepšovat doma angličtinu, je asi ten můj věc vůbec můj nejoblíbenější a to je číst si anglické knížky. Na začátek je logický, je těžký hrozně číst nějakou knížku v originále, od toho jsou tu ale, to už jsem měl mnohokrát, takzvaný graded readers, tedy zjednodušená četba. Teď, jak to funguje? Existuje, tady to, já to potom možná někde hodím, nevím, jestli to bude přečíst, existuje zhruba 7 úrovní, první se jmenuje Starter nebo Easy Start, něco takového, a potom je úroveň 1 až 6. A v té úrovni Easy Start se používá jenom 200 slov, takže pro představu, když si říkáte, já nezvládnu číst, ta kniha vypadá něco jako třeba, ten text tady bude vypadat jako I am a king, she is the queen, we have a problem. Fakt se to dá číst hrozně hezky, je to zjednodušený, většinou vezmu nějaký slavný příběh, vidíte, že mám třeba tady Shakespeara, Robina Hooda třeba. Je to moc hezky zpracovaný a je super, že si můžete vybrat, jaká úroveň je nejlepší pro vás. Pokud si nejste jistý, doporučuji začít spím s něčím nižším a užít si to čtení. Hlavní výhoda je, že váš mozek je v angličtině, že přemýšlíte anglicky, vlastně si čtete, děláte něco, co vás baví, doufám, a u toho se učíte anglicky. Mimochodem, ta úroveň 6 potom už má 3000 slov a to, když zvládáte číst, tak jste fakt dobrý, protože to znamená, že rozumíte 85% konverzace nebo komunikace v angličtině. Znáte 3000 slov, tak byste měli rozumět 85% psaného textu, takže to je super pecka. A pak už můžete přijít na normální knížky. Možná si teď říkáte, hej, počkej Broňo, mě se tady ale neválí žádný takovýhle knížky doma a do knihovny nemůžu. V tom případě je snadná rada. Dneska se dá všecko najít na internetu, takže pokud jste připojeni na internet, což asi jste, když na mě koukáte, tak se můžete podívat. Dá se to koupit jako stáhnout do jakýkoliv čtečky, můžete si to koupit do tabletu, můžete zkoumat internet, třeba narazíte na něco zadarmo zajímavého. Já to nechci doporučovat, protože si nejsem jistý, jestli je to legální, ale jsem si jistý, že to najdete spoustu. Já hodím pod video odkaz na nějaký ty největší vydavatelství, které ty knížky vydávají, abyste měli představu, jak vypadají, jak se jmenují a přes co je hledat. Fakt doporučuji, vlastně si čtete, pijete šálek čaje třeba a u toho se skvěle učíte anglicky. To není to pecka. Znáte výraz binge watching?
To by se dalo volně přeložit něco jako sledovací orgie. Nebojte, nechci vám doporučit sledovací orgie. Chci říct, že jeden z nejpříjemnějších způsobů, jak se doma učit klidně s celou rodinou anglicky, je sledování anglických filmů a seriálů v angličtině s anglickými titulky. Teď, jak to můžete udělat? Já jsem pro vás sám na sebe vyzkoušel takový asi jako nejslavnější způsoby nebo možnosti nebo firmy a chci vám je představit, říct, kolik stojí a co se mi na kterých líbí. Protože možná jste doteď koukali na seriály nebo na filmy a možná jste si u toho připadli trošku provinile, že neděláte něco lepšího. No a odteď si to můžete v hlavě překlopit a říct si, ne, já nekoukám na Netflixu na seriál, já zlepšuji svoji angličtinu. Což samozřejmě platí pouze tehdy, když koukáte v angličtině a úplně ideálně s anglickými titulky. Teď, které jsou ty služby, přes které to můžete dělat, který doporučuji? Jsem si tady nachystal poznámky, abych to nepopletl. První je Netflix. Netflix určitě znáte, jestli ne, tak Netflix, stačí napsat netflix.com, tam je největší množství seriálů, aspoň co já jsem našel z těch služeb, který to nabízí. U všech jsou anglické titulky, u některých i český, ale já stejně doporučím s těma anglickýma, takže těch tam fakt spousta. Můžete to vyzkoušet na 30 dní zdarma, což je úplně super. Musíte teda při té registraci, to platí všude, zadat svoji kreditní kartu, ale můžete to zavčas zrušit, takže do 30 dnů nic neplatíte. A teď kolik to stojí? Pokud budete platit na jedno zařízení, tak je to 199 korun, na dvě 259 a co já doporučuji na 4 zařízení, je to 319. Možná se pletu, ale já jsem v těch podmínkách nikde nenašel, že to musí být členové jedné rodiny. Takže když se domluvíte 4 lidi, tak to vychází, já nevím, necela stovka na jednoho, možná 70 korun. A můžete sledovat pak jako tisíce kvalitních seriálů a spoustu filmů v angličtině s anglickýma titulkama. Spousta z nich je takových úplně jako návykových, že začnete třeba Stranger Things, doporučuji, začnete koukat na jeden díl, na druhý, na třetí. A v těch seriálech se strašně často opakují ty fráze, ty výrazy. Já jsem se takhle naučil spoustu jako cool frází výrazu, který se snažím používat a právě jsem je okoukal v seriálech. Takže Netflix je třeba to, co já si sám platím. Mám tu verzi, kdy platím pro 4, mám to jako dárek pro svý kamarády a stojí mi to 300 měsíčně a moc si to užíváme. Další je HBO Go. Na HBO najdete kolem 800 filmů a asi 200 seriálů. Řekl bych, že tam jsou ale zase jako, pak jako kvalitní filmy nebo kvalitní seriály. Ta nabídka se mi moc líbila, nenašel jsem tam moc jako takového odpadu. Například je tam Hra o trůny, nebo třeba Big Bang Theory, to jsou dva super seriály. A spousta třeba fantasy filmů, nebo jako z Marvelu jsou tam věci, to jsem taky testoval na sebe, je to dobrý. Tady to stojí 159 Kč za měsíc, zase není to žádná obrovská pálka. A ke všemu jsou český, anglický titulky a skoro všude jsem našel i možnost přepnutí dubbingu do češtiny, což samozřejmě nechcete, jen abyste věděli, že tam ta možnost je. A ještě jsem zapomněl zmínit, když teď je to asi jedno, ale všeobecně na Netflixu oceňuji to, že si můžete cokoliv stáhnout do aplikace a pak se na to dívat kdekoliv, je tam, kde není signál. A byste třeba vyrazili na chatu, plácnu. A u HBO to je taky, ale nefunguje to, pokud vím, tak to funguje jenom pro Android. Takže to třeba, když já mám Apple věci, tak by pro mě nefungovalo, ale pokud jste doma, tak to vám může být jedno. Taková třetí velká společnost, která tohle u nás nabízí, nebo pokud já vím, tak je Amazon Prime. A tam platíte asi 160 Kč měsíčně. Jsou tam spíš stovky starších filmů a nějaký seriály, který Amazon natáčí. Nejsou tam moc český titulky a za sebe je to pro mě ta nejslabší možnost. Vím, že v Anglii nebo v Americe je to docela populární, ale z mýho pohledu Netflix a HBO jsou dost lepší. Na čtvrtá nabídka je něco úplně jiného než ty tři předcházející a možná vám to bude dávat největší smysl. Je to něco, co se jmenuje Ororo, nebo je to ororo.tv, já vám samozřejmě hodím dolů odkazy. A teď Ororo se neprofiluje jako služba, která by poskytovala seriály pro zábavu, ale služba, která poskytuje seriály k učení angličtiny. A teď těch seriálů tam, to možná odložíme, to docela těžké. Těch seriálů tam nenajdete tolik, jich tam možná plácnu třeba 60 seriálů a 60 nějakých, jako 60 druhů seriálů, takže každý má spoustu dílů. Pak jsou tam ještě různý videa, ale teď co je super. Tady si můžete zapnout videa jak v angličtině, a tak ve vašem jazyce, druhým, to znamená pro nás češtině. Takže když chcete, můžete vidět tu stejnou věc napsanou, slyšet anglicky, vidět napsanou anglicky a česky. Já to třeba většinou, aspoň trošku víc pokročilým lidem nedoporučuju, ale když jste fakt jako začátečníci a ztrácíte se, tak než mít jenom český titulky, tak je super mít i ty česky a anglicky a můžete to porovnávat. Další velmi užitečná funkce je, že když to pauznete a kliknete na nějaký slovo anglicky, nebo najdete nad něj myší, jenom, tak uvidíte jeho překlad. To znamená, když tam bude třeba circumstance a vy nevíte, co to je, tak na to najdete, objeví se vám okolnost. Často je tam víc výrazů, jako víc překladů než ten jeden, ten hlavní, abyste si mohli vybrat. A pak je tam takový tlačítko přidat
A když kmáčnete plus, tak se vám to slovíčko automaticky uloží. Takže vy v klidu můžete sledovat seriál, pokud něčemu nerozumíte, tak si na to najet. Když zmáčknete plus, pokud je to užitečný slovíčko, tak si ho přidáte, až ten seriál skončí, nebo klidně druhý den ráno, pokud koukáte třeba večer v posteli, tak si pak můžete vypsat do slovníčku nebo se znovu podívat na ty slovíčka, na ty fráze, které jste neznali. Cena je asi 6 euro na měsíc, což je řekněme 160 korun. Pokud si to koupíte na další předplatný, třeba na 3 měsíce nebo na rok, tak je to ještě levnější a přes tam bývají slevy. Zkuste se kouknout na to, jaký tam jsou seriály. Za mě je to super, pokud jste spíš jako začátečníci a mírně pokročilí kvůli těm překladům, titulkům a tomu, že to je celý zaměřený na učení. Navíc můžete na to koukat i zadarmo, já přesně nevím, kolik to je, ale řekl bych, že to je asi 30-40 minut denně, takže kdybyste to chtěli vyzkoušet, tak vám v tom vůbec nic nebrání, jenom je potřeba se zaregistrovat. Další věc, kterou bych vám rád doporučil, je studovat angličtinu pomocí online kurzu. A teď. Já jsem jednoznačně zaujatý, jak asi tušíte, mám online kurzy, takže ano, jsem zaujatý, ale pořád si myslím, že online kurzy jsou super. Teď. Já bych vám měl říct, jak vnímám největší výhody online studia. Já jsem si to sepsal, protože jsem nad tím hodně přemýšlel. Takže můžete studovat odkudkoliv. A to je super. Můžete být ve vaně, v posteli, na záchodě, v kuchyni, doma, se sluchátkama, bez sluchátek, prostě odkudkoliv. Můžete studovat s kýmkoliv. Mně se na online kurzech hrozně líbí, já jsem sám velký fanoušek kurzu, že si fakt můžu vybrat člověka, který mi je sympatický, který mi sedí a učit se s ním. Že to není jako ve škole, kdy vám přijde jedna učitelka a buď vám sedne, anebo jste nešťastný zbytek hodiny, anebo zbytek života. Tady si fakt můžete vyzkoušet ty lidi a studovat s tím, kdo vám sedí, komu rozumíte, kdo vysvětluje věci tak, jak se vám to líbí. Můžete studovat v čemkoliv. Zase, můžete jako být blbost, ale můžete studovat pyžamu, můžete být jenom ve spodním prádle, když je vám vedro, můžete být v trenýrkách. Nikdo vás nevidí, je to pecka. Můžete studovat kdykoliv, to se mi zase líbí, že se to neřídí. Já třeba rád si občas pustím videa u snídaně, večer posteli, u jídla. Je super, že ten online kurz si můžete pustit kdykoliv, můžete se k němu vracet, můžete si ho pauznout, když vám něco není jasný, můžete to pustit dvakrát. Já jsem se takhle vzdělávám těma online kurzama, mám zaplacený různý kurzy a předplatný a strašně mi vyhovuje to, že můžu studovat taky, jak rychle chci. Takže někdy já si potřebuji něco pustit dvakrát, někdy si to potřebuji pauznout, potřebuji si to promyslet, což v reálný hodině naživo nejde. Takže já jsem fakt velký fanoušek online kurzu. A teď, který bych vám doporučil, jo? A teď, já vám na začátku doporučím ty moje kurzy, jo? Nezlobte se na mě, je to prostě proto, že je to asi jako když má nějaký otec své dítě, tak si jaký myslí, že je nejlepší. Takže já jsem do nich dal spoustu péče a energie a mám z nich velkou radost, tak bych vám rád představil taky tři hlavní, fakt stručně, nebojte. Ten první, a ten je zcela zdarma, takže to je super, se jmenuje Naučte se konečně opravdu anglicky, já vám sem zkusím hodit odkaz. Je to takový dvouhodinový úvod do toho, jak se učit anglicky. Já vás tam neučím anglicky, ale učím vás, jak se učit slovíčka, jak se učit výslovnost. Dávám vám tam taky odkazy, zdroje, materiály. Je to taková vlastně věc, kterou já posílám všem, kteří se mě zeptají, hej Broňo, jak se mám naučit anglicky, tak jim pošlu tohle, protože tam to ve dvou hodinách přesně vysvětluju. Je to zadarmo, pokud jste to ještě neviděli, určitě doporučuji. Další kurz se jmenuje Základy anglické gramatiky od A do Z a to vlastně říká všechno. Asi v 6 hodinách vám tam vysvětlím úplně ty nejdůležitější základy anglické gramatiky, které by měl každý vědět, na který můžete do budoucna stavět. Je to vždycky možnost si to stáhnout ještě v PDF-ku, takže si to můžete vyplnit, dělat si cvičení. Když vám tenhle kurz nesedne, tak mi jenom napište, já vám do 30 dnů vrátím peníze, ať víte, že nic neriskujete. Teď máte možná doma víc času, tak to můžete vyzkoušet. No a poslední, to je kompletní angličtina s Broňou, to je taková moje vlajková loď, něco, na co jsem fakt hrdý, protože to je v podstatě 19 kurzů dohromady, je to 290 lekcí, asi 16 hodin angličtiny, 15 let mýho života v jednom kurzu. Je tam v podstatě úplně všechno, všechny anglické časy, jsou tam frázový slovesa, idiomy, cool výrazy, věci, co vás ve škole nenaučili, všechny předložky, členy, slovosled, prostě je tam všechno. Za zase hodím odkaz, můžete se na to kouknout, je to něco, na co jsem pak jako hrdý. Podle mě tam je takto všechno nejdůležitější z angličtiny. Já bych nedoporučil jenom svoje. Úžasný videa, konec reklamní chvilky, dělá BBC. Když napíšete BBC Learning English, nebo zase hodím odkaz, se může odložit tablet, teda počítač, tak já jsem se s tím sám učil, s těma jejich kurzama. Oni mají spoustu videokurzů, které jsou rozdělené, já nevím, třeba věci, jako výrazy, které slyšíte ve zprávách, věci, které potřebujete na poradu, výslovnost. Jenom tam koukněte, jsou tam fakt jako stovky videí a kurzů, mají to krásně udělaný, ty lidi mluví nádhernou britskou výslovností, za tou kvalitou stojí BBC, tak víte, že když vám něco řeknou, tak je to fakt dobře. No a to nejlepší na tom všem je, že to je úplně zdarma. Takže jednoznačně doporučuji, zkuste nějaký online kurzy, najděte si někoho, kdo vám vyhovuje, určitě to nemusím být já, a začněte studovat.
Mimochodem, taková vtipná věc. Pokud ten kurz není zadarmo a něco do ní investujete, tak ho výrazně víc lidí dostuduje, protože jim je trapný, že přijdou peníze. Takže nebojte se, když tak nějaké malé investice, protože s velkou pravděpodobností si potom z toho odnesete víc. Další věc, kterou bych vám rád doporučil, což je zase jeden z mých oblíbených způsobů studia z doma, je najděte si učitele po Skypeu nebo nějakého online učitele. Nemyslím online kurz, ale myslím jako živého člověka, který jenom není s váma doma fyzicky, ale sedí doma. Já před pár lety, tak jsme odjeli na rok s mojí ženou do Anglie a já už jsem znovu nechtěl uklízet parkoviště nebo prodávat v obchodě a říkal jsem si, že bych rád dál učil. Podařilo se mi tehdy sehnat práci jako učitel v Anglii, to bylo lehké jenom přes léto, ale ne zbytek roku, tak já jsem se rozhodl, že budu učit jenom po Skypeu, že všechny studenty budu mít online. Musím říct, že se mi do toho moc nechtělo a mým studentům se do toho taky nechtělo, ale protože jsme se měli rádi a chtěli jsme to zkusit, tak jsem vlastně rok učil jenom online. No a po roce jsem se vrátil z Anglie, jsem tady zpátky, to je super, ale už jsem se nevrátil k běžnému učení. Já vlastně od té doby jsem učil jenom po Skypeu. Já i všichni moji studenti jsme se rozhodli u toho zůstat. Protože za mě to má jako obrovský výhody. Ta největší je flexibilita. Že můžete učit odkudkoliv. Když můj student odjede na služební cestu, nemusíme rušit hodinu. Když já jsem často byl, nevím, někde jinde, byl jsem v Anglii, nebo jsem byl v Brně, nebo jsem byl někde úplně jako jinde, třeba na dovolených, za to se trochu stydím, tak jsem odsud mohl bez problému učit. Nemuseli jsme být závislí na prostoru. Strašně to šetří čas, protože vždycky buď my, nebo ten učitel musíte jít na hodinu, když jedete třeba půl hodiny tam, půl hodiny zpátky, tak to je cena toho vzdělávání, kterou vám nikdo nezaplatí. Kdežto, když chcete učit po Skypeu, tak si takhle vezmete počítač, zmáčknete zapnout Skype nebo jakoukoliv jinou věc a už v té chvíli voláte. Takže ta veliká flexibilita časová a to, že můžete studovat odkudkoliv, je pro mě obrovská výhoda. Navíc teď je to jako aktuální, nikdo vás nemůže nějak nakazit, protože chytnout ty blbou, já nevím, rýmu je blbý a tady jste v pohodě. Nemusíte se stresovat, že k vám někdo přijde, musíte uklidit nebo vy někam cestovat, že to nestíháte. Za mě je to obrovsky výhodný, je to velmi flexibilní, stačí si domluvit čas a způsob, jak se učit teď. Kde najít toho správného učitele? K tomu mám pro vás tři rady. Samozřejmě, pokud někoho znáte ze svého okolí, víte, že to je super učitel, tak mu jenom můžete navrhnout hodiny po Skypeu. To je nejjednodušší. Nebo jestli už máte svého učitele, tak se s ním můžete jenom spojit a pokračovat po Skypeu. Pokud vám ten člověk sedí, pecka. Další možnost je na mých stránkách, já na broňa.cz nabízím něco, co se jmenuje zprostředkování doučování, kde vyplníte takový krátký formulář, kdy máte čas, co hledáte, něco málo o vás. A já mám takovou skupinu svých kamarádů a spolupracovníků, kterým ty nabídky jako přeposílám a oni když si řeknou, aha, já taky miluju pejsky, mám zkušenosti s přípravou na FCE a v pondělí večer mám čas, tak se s váma spojí a pak už je to všechno na vás, já jenom to zprostředkuji ten první kontakt. Všichni ty lidi, kteří tam jsou, tak jsem viděl učit, všichni učí skvěle a ručím za to, fakt jsou to dobrý učitele. Tak to můžete vyzkoušet. Nebo, a tohle je moje jako srdeční záležitost, existuje taková věc, která se jmenuje Blabu. Určitě možná jste viděli video, kde tu firmu představuju. A Blabu je v podstatě takový Uber na výuku jazyku. Vy si zapnete blabu.com, zaregistrujete si. Já vám tady dolů někde hodím odkaz, s tím získáte první call zdarma, takže si vyberete nějakého rodilého mluvčího, podíváte si, jak vypadá, co píše o sobě, jestli vám je sympatický, jaký má hodnocení od ostatních studentů. Pak si s ním můžete pustit třeba ukázkový video a když vám ten člověk bude sympatický, tak jenom stačí zmáčknout, když je v té chvíli volný call a v té chvíli voláte, nemusíte nic plánovat, domlouvat si předem, prostě máte náladu se učit, zmáčknete a učíte se. Stačí čtvrt hodiny nebo můžete i díl. No a to je vlastně celý, takže dole je odkaz, stačí kliknout, dostanete první hovor zdarma, můžete si zdarma pokecat s někým z Ameriky, Kanady, Spojených států, jsou tam jenom rodilí mluvčí a všichni byli Blabu jako kdyby otestováni, že jsou šikovní a někteří, že to nejsou žádní uchyláci. Já jsem to sám několikrát zkoušel, můžete najít některé videa, když si s nima volám a vždycky jsem byl hrozně spokojen. Další věc, kterou znávám, že existuje, je něco, co se jmenuje iTalki. Zase hodím dolů odkaz. To je takový jako virtuální tržiště učitelů. V podstatě tam stačí si vybrat, který jazyk se učíte, jak jste pokročilí a uvidíte tam spoustu učitelů, u nich vždycky vidíte cenu, kdy mají volno, nějakou třeba video a některý z nich nabízí ukázkový lekce zdarma. Já osobně mám radši tu svoji skupinu učitelů a Blabu, ale klidně můžete iTalki taky vyzkoušet. Určitě tam je obrovská možnost výběru. Tak. To jsou ty moje tipy na nejlepší věci podle mě, jak se učit doma příjemně angličtinu. Existuje samozřejmě množství dalších věcí, které můžete dělat. Možná jsem nezmínil to, co vy jste zrovna chtěli slyšet, nebo tu vaši oblíbenou. K tomu mám dvě poznámky. Číslo jedna.
vám dolů hodím odkaz, já mám takový e-book, jmenuje se to 222 nejlepších zdrojů odkazů a materiálu ke studiu angličtiny. Ten si můžete zadarmo stáhnout a tam si můžete v klidu podívat na reading, watching, speaking, pronunciation a vždycky jsou tam vypsané ty typy a odkazy. Naprostá většina věcí je tam zadarmo, tak si to můžete stáhnout a zkusit si najít to, co bude sedět vám. A pak bych vás ještě moc chtěl poprosit, jestli vy máte nějaký super tip na to, jak si zlepšovat angličtinu doma, tak to hoďte dolů odkaz. Ať i já, i ostatní se můžeme inspirovat a vzájemně si můžeme pomoct tohle těžké období překonat tak, že se v něčem zlepšíme, že až to celé skončí, tak si budeme moct říct, hej, neplýtu, nevyplýtval jsem svůj čas, udělal jsem něco pro to, abych se něco nového naučil. Tak moc vám držím palce, ať jste všichni zdraví a šťastní. A hlavně, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.